Hrad byl založen na počátku 14. století pravděpodobně králem Václavem II. V písemných pramenech je poprvé zmiňován až v roku 1330, kdy ho od krále Jana Lucemburského získal Těma z Koldic. Koldicům hrad s krátkými přestávkami patřil až do roku 1504. Během husitských válec stály Koldicové na katolické straně a hrad byl několikrát dobýván. V roku 1426 byl v jeho blízkosti pobyta velká skupina urozených pánů, kteří prchali z bitvy u Ústí. Tehdy se hrad asi ubránil. Je možné, že byl dobyt během spanělé jízdy během roku 1429. Určitě ho dobyl hejtman Jakoubek z Břesovic v roku 1433. V období let 1436 až 1437 se zde jednalo o míru. Posledním majitelem z Koldiců byl Těma V., který se silně zadlužil a hrad použil jako odškodnění věřitelům. Po Koldicích se na Krupce vystřídala řada majitelů, z nich nejvýznamnější byl Václav z Wartenberga, který sídlil na hradě až do roku 1537. Václav se na straně stavů zúčastnil stavovského povstání v letech 1546 až 1547, za což byl v srpnu 1547 odsouzen králem Ferdinandem I. ke ztrátě části majetku. Krupka se tak stala královským panstvím, které však král brzy zastavil Volchovi z Břesovic za 10 000 dolarů. Zástavní listina však pochází až z roku 1551. Po Volfově smrti panství krátce patřilo jeho dětem, ale v roce 1577 ho královská komora vyplatila a spravovala ho prostřednictvím hejtmanů. Teprve roku 1615 hrad od krále Matyáše získal nejvyšší půhraví Adam ze Štenberka. Od roku 1621 zůstal hrad neobydlený a pravděpodobně ho využívala různá vojska během 30leté války. V letech 1695 a 1697 nechali Štenberkové zřícenině postavit s využitím materiálů z trosek úřední dům, zvaný Horský zámek. K jeho stavbě bylo použito materiálu z trosek hradu. V roku 1710 koupil krupské panství, hrad a město za 30 000 rinských zlatých od Štenberku hrabě František Karel Koje Andrič. Jeho šrot jej držel do roku 1918. Hrad se postupně rozpadal a roku 1807 se zřítila část paláce a jiných staveb. Johann Wolfgang Goethe, který hrad navštívil v době svého tehdejšího pobytu v Teplických lázních, uvádí, že zřícení věže bylo způsobeno tím, že sloužila dlouhý čas jako zdroj kamene a kvádrů. Z tohoto materiálu se stavěla terasa na hradě, altán, panská myslivna a zpevňovala se zeď terasy opěrnými pilíři. Na paměť Goetheova pobytu poblíž jižní okrouhlé hradní věže byl postaven pomník. Po roce 1825 zpřístupnila vrchnost hrad měšťanům. Opuštěný hrad znovu objevila doba romantismu 19. století, kdy byl celý prostor i s okolím upraven a zpřístupněn veřejnosti a z úředního domu zřízená restaurace. Místo využívali jako vycházkový a odpočinkový areál zejména návštěvníci Teplických lázní, kteří také obdivovali růže v panské zahradě. Rostlo jich tam přes 100 druhů a podle nich se začalo hradu říkat růžový hrádek neboli Rosenburg. Jinými slavnými návštěvníky byla císařovna Marie Luisa v roce 1812. Později zde byla zřízena promenádní cesta a postaveny terasy, altán, nová stáj, vodárenský domek a kůlna. Poslední rekonstrukce proběhla v roce 2000.